Čaute, čaute, vítám vás u nové videjka z Assassin's Creed 3 a ano, skončili jsme tady, no ne přímo tady, ale zatím asi, nejsem si moc jistý. No a my se dneska asi budeme muset dostat sem na ten stadion. Je to stadion, ne? Vypadá to tak, že by to byl nějaký stadion. A ok, nějaká ukázka. Loud and clear. What's the plan? According to our intel, the power source is being worn as a bracelet by some tycoon's trophy wife. We're working on pinpointing her location, but she's most likely inside a VIP booth on the stadium's upper level. I'll update you when I know more. Now to find a ticket. We don't have time to play nice. Steal someone else's. Bit of a dick move, don't you think? Well, I guess you could try and past security instead. Okay. Stále se to načítá. Ok, tak jo. Tak my si budeme muset dávat bacha na tu security tady. To je od Abstergo, jsem slyšel. Au, tady jsou nějaký typci dva, ja? Tak na ty, aby jsme si dali bacha. No, jsou to, no, přesně tak, no, že už jsem to tady povídal, ale nikdo mě neposlouchal. Pojď sem, kámo, ty půjdeš se mnou ke mně. Oh, nic jsi neviděl, kámo, jdi dál, jdi dál, a ne, kecám, ahoj. Počkej, můžeme zmlat, oh, ok, tak jo, pojď sem, ty šmejde. Tak, a je to, easy peasy, zabili jsme. Teda, Desmonde, kurva, co to zase děláš? Tady abychom si dávali bacha. Tady abychom si dávali velký bacha na tyhle týpky. Nechtěl bych se, aby mě viděli. Hoši, jděte. Jděte, hoši. Au. Au. To bylo velké štěstí toto. Au, tam jsou taky nějaký týpci. Oh shit. Jdeme sem do davu. Jo jo, chill, chill. Jdu do... sem do davu. Tady je to v cajku. My se musíme dostat tamhle dolů. OK. No, plus. Ne, nekoukejte sem. Oh, čau. Yeah, sorry, já jsem vás nechtěl vyrušit. Pokračujte dál v tom, co jste dělali. Já to zkusím nějak obejít, ale jo, neboj se. Tím nemám problém to nějak obejít. Mně to stačí prostě. A já tam nemůžu, tam, že jo. Jasně, a je tady něco. A. Další kontrola, budeš muset najít jinou cestu. A co je tady? Oha, co jsme to našli? O, tady, o, no tak, Desmonde. Co to děláš? Pojďme, to dáš, easy peasy. Tady jsou nějaký psy? Chci, abychom si dali bacha velký. A na co máme jít, nebo? A, my máme jít sem. Aha, ok, tak to jsem nečekal. Oho, nějaký okýnko tady. Oha, a teď jsme asi za nima, že jo? Jasný, jo. Other side? No, other side, to by mě taky zajímalo docela. Ale já složím tohle týpka, jestli mě bude štvát docela. Můžu ho složit na zem? Nerad by jsem chtěl, aby mě někdo viděl, jak jsem ho Tady se něco, když ho takhle vezmu. Ne, nic se nestalo. OK. Manipulavce, cože? Hoši, co tady děláte? Žádný porno tady. Ten chlap je šílenec. Kdo je šílenec? Prosím vás. Tak jo, no. Tak já jdu potom. Oh, jak se tam látí? OK, kdo z koho? Kdo tady je? Luis Otavio Duris a Gil Herme Venancio? Venancio? O, pěkně mu dal. Já jenom nevím, kudy máme jít. A jo, asi tudy, jakož tady vede toto, OK. A tady už to dál nevede. Teda vede to dál, ale není to tak špatný. O, co se stalo tady? Hey!
Ano tak, nesnaž se utéct, hochu. Já tě sejmu dřív, než povíš čus, hele. Ano tak, pitomá zeď, toto. Neutečeš, pojď sem, ty šmejde. A ne, to jsem nechtěl, ne, kurva. Kam utekl? Jo, tady je. Pojď sem. Kam utíkáš, pojď sem. Pojď sem. Ahoj, kámo. Tak co, chceš přes zubu? Tak pojď sem, ty šmejde. Oh, a to je Templár. To je Templář. Oh. Ty kokot. To co bylo? Oh. Takový štěstí. Mít. Oh. Tak co, kdo z vás půjde? První, tak. Bum. A ty půjdeš jako poslední, ty Templáři jeden. Tak, Danieli Crossy, půjdeš ke dnu za chvilku. Oh. Pěkně, Desmonde. Je, co uděláš teď, co? Nic. A počkej, my ho musíme totálně zmátit, aha. Ok, já jsem myslel, že ho budeme moc knockoutovat na zemi, když byl. Tak. Tak, jedna, druhá a... Kudák. Tamhle, oh kurva, run. Jo, jasně, ok, oh shit, co to bylo, oh, to bylo jaký štěstí toto, hej bacha, kam, jo, jasně, budu si dávat bacha na to, kam šlapu, jo, heh, tupci, oh shit, ne, já se tupec, tak dík, au, nemusel jste do mě šťouchat tímhletím způsobem, ale, ok, jak se diví, ne, ty týpci, co jsou tam, co se stalo, nebo kdo jsem, nebo něco takovýho. We can get back to Connor whenever you're ready, Desmond. Jo, jasně. Zapojit ten zdroj, jo, jasně. A tak zapojíme ten zdroj a uvidíme, jak to bude fungovat všechno. Kde tady najdeme nějakou... Můžeme takhle skočit, ty kokos, no, tak to bylo těsný. Co bychom spadli dolů. Zajímá mě docela, jakože... Aha, tady se to asi zapojuje, co, ta kostka. Thought we could be saved. We sought to face the sun's wrath and contain it. Four towers would be built to pull her fury into this place and dispel it. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. A thousand years we could labor and still the work would not be done. The first tower was never completed. The project abandoned. We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not. OK, teď se to trošičku lagovalo, omlouvám se za to ještě jednou. Mě by zajímalo, kam mám dát jakože ten zdroj ty kostky. Nebo jakože oni už ho tam mají, nebo to... Nejsem si moc jistý. Kam ho mám dát, ale OK. Tak, pojďme tudy. Zajímalo by mě, kam vede toto, když je to tady takhle. To udělaný. Oh. Hop, skoč na to. Tak. Oha, co je tady? Oh, tady je zase něco. If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. Already we could generate the fields to protect us in times of strife. But these were small and simple things.
to replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so. Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again, we failed. A quarter, they asked. Even this we could not do. A sixth, an eighth, a tenth, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on. OK, můžeme tam dát tu kostku, či... Jo, či ne? A jo, můžeme, nice. Aha, OK, tak tohle je dost luxusní, jakože toho se mi líbilo. A zajímalo by mě, když se mám jakože odsud dostat teď. Nebo mám jít naspět? Bude to tak lepší, či? Můžu jít tudy, takto. A asi skočíme takhle sem na ten kámen a sem. OK, můžeme sem použít kostku? Nemůžeme, jakož tu jednu už... jsme sem použili a tam bude další, jo, jasně, a tamhle bude další, že jo, jo, takže tady máme jednu a máme druhou a tam máme třetí a tady máme tu čtvrtou na zemi. OK, takže já vám děkuji, že jste se podívali na tenhle díl z Assassin's Creed Trojky, když tak nezapomeňte zanechat like, odběr či komentář a my se uvidíme u dalšího videa. Čaute.